Vítejte u speciálního videa, ve kterém se zaměřujeme na naše golmany, konkrétně na jejich masky. Jako první představí Lukáš Cikánek. Tak z té strany mám Paulinku, je to vlastně legenda. A z druhé strany rytíře, což je vlastně ten znak. Zezadu máme jenom děti a vlastně datum úmrtí mého dědy, který vlastně shodou okolností zemřel před 2 rokama, přesně když jsme loni postoupili, tak to byly 2 roky. Masku si nechávám dělat u pana Korála v Sušici a už to dělám asi 10 let, myslím si, že je to jeden z nejlepších a vždycky mi pomůže, dám si vždycky nějaký návrh a on to pak doladí a myslím si, že to doladí vždycky dobře. Tak já myslím, že každá maska má něco do sebe, hlavně je hrozně těžký každý rok něco vymýšlet. Protože už nejsem nejmladší, už jsem pár masek měl, takže jsem rád, že právě pan Korál vždycky to nějak doladí a mně se asi líbily všechny. Dělá se to tak, že se může koupit každý rok nová, ale já mám vlastně furt tu samou, akorát vždycky nechám repasovat. A vlastně ten repas zařídí to, že je vlastně úplně nová, protože vlastně nová se kupuje jenom ten skelet, ale oni to tak opraví, že to není ani poznat. Takových 7-8 let už mám tu samou. Já si myslím, že ta bílá asi má každý skoro, je to zase vymýšlet něco. Jednou jsem si udělal úplně modrý, když jsem byl mladý a je pravda, že mi to vůbec nevyhovalo, protože ten puk jsem neviděl vůbec, jak to bylo tmavý, takže čím víc bílý pro mě, tím je to lepší. No.